Chceš překonat svůj strach? Přijď na přechod přes žhavé uhlí. Neboj se toho. My tě to naučíme. Ahoj. Čau. Přátelé, čau. Takže, jestli se vám líbila naše akce, beraní, tanec a práce s odvahou Na dívčích hradech. Mami, pojď za mnou. U ohně. Mami, pojď za mnou. tak Taky, máme Maruško, točím video. další příležitost, jak pracovat sám se sebou a naladit se na sebe, A překonat svoje strachy. a to pomocí přechodu přes žhavé uhlíky A kakao. a kakaovou ceremonii, práce na rozpouštění našich strachů a bolestí. Mami, A to na čarodějnice. 30. dubna. Ano, 30. dubna od 6 hodin. Opět na stejném místě dívčích hradů, kde jsou mezi dvouma kopečkama. Mezi dvouma kopečkama. U ohně s u výhledem ohníku. na Prahu. Ano. Takže Pod stromem. pod stromem z peříčky nás najdete. Bude to povznášející zážitek. Čarodejnice, přechod přes žhavý uhlí. Tak přijďte. Kakao. Kakao. Kakaovka. Tanec. Bubny. Tak Tanec. přijďte. Tanec. Přijďte. Tanec A a bubny. A za naši organizaci a práci a naše malé já i velké, co nás převyšuje, vás žádáme o příspěvek 400 korun. Takže budeme rádi, když nám pak přispějete 400 korun na kakao a za přípravu ohniště a tak dále. Alkohol sebou můžete klidně a malé občerstvení vzít sebou dle vaší potřeby, ano. K dispozici bude pouze kakao a uhlíky. A Kakao je v ceně a příprava na přechod přes uhlíky. Budeme pro vás mít samozřejmě připravené ještě nějaké dechové techniky, práce s hlasem a tak dále. Mami, pojď. Takže těšte se. Mami, pojď. Bubny vítány. Přijďte, jen přijďte.